Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u naší Let's Go série, tohle je díl číslo 7. Je to ta část, kde stavíme tady tu naši vilu nebo baráček na pláži. A jak vidíte, jak jsme tady u toho Zekirova zákoutí, co tady minule stavěl. A No. fakt se mi to líbí. Je to fakt moc pěkný, povedlo se ti to. Jinak Zekir si teď zkouší Keralisův texture pack, no. No prostě ten, s kterým hraje Keralis a dělal si teďka nějaký screeny jak naši vily, takže vám to mám ještě tak teďka prohnu do videa někde. Ty screeny se mi ještě tak pošle. Ještě za tím je tak to se volá Falsade. Jo. Že určitě se, když tak pojďte na Google na nějaký screeny a já možná jsem uvažuji nad tím, že s tím v příštím díle budu natáčet. Uvidím, jak to potom bude vypadat s těma FPS-kama, jestli mi to nebude moc lagovat, s tím nemám problém. Já jsem to mal na fanci, já jsem mal na 6 dohrané, že mi to šlo v pohodě. Jo, tak jo, tak asi to nemusíme dál prodlužovat, ne, a půjdeme zase pracovat. Jo, tak já letím za tebou. Takže... Já už si to moc nepamatuju, jo, jinak dneska máme ještě... čtvrtek 26. března, 2:30 odpoledne, já si pouštím stopky. Tak, co jsme to tady chtěli dodělat? Tady jsem myslím, nedodělal ještě ten tunel. No. Jo, tady ten tunel dodesignovat. Tak já nevím, tak z čeho to uděláme? Sandstone? Kácu. Já zkoušám. Okej. Okay. To nevypadá to špatně, co myslíš? Tak možná. Tak se ti to páčí, mi to je jedno. Tak jo. Tak já budem dávat tyto. Dobře se. A potom se asi maličko vrhneme na to podvodní, ne na tu cestu. No. Teďka takový největší challenge pro nás. Já jsem pod vodou nikdy nestavil, takže vůbec nevím, jak se to dělá, nebo... Jsem jenom říkal, že se kouknu na nějaký tutoriály, nekouknul jsem se ještě. Já jsem akorát zkoušel maják postavit. Jo, já vlastně posílal ty screeny. No, když jsme měli natáčeli, to už bude 14 dní teďka o víkendu, co? Jsme tady natáčeli tu někde těch 6 dílů na jedno. Už to bude nějaký ten pátek. To jo. Tak já tady už je to sklo. Ty jo, nevypadá špatně ten tunel. Jak bys to zhodnotil? Teď čakou na rysou z troch. Jo, tam je potom to proskvený, co jsem vymyslel. A Zekirovo zákoutí. Počkej, muziku si tam věc. Jo, no se vypla. Co? Cheaty? Se vypně, len tak z prdele. Tady je to jeho rybářství. Mě akorát trávo, ten, víš, že drblery neshorili. No, ale schořeli, no. No, lebo to neshorí. Vyopačíme šunku. Ne. Ježiš. Hor. Dáme si opečené jablko. Počkej. Si to udělám na roštu. Je to tam domů pěs. Tak jo. Vyzkoušáme rozstavit železo. Myslím, že to půjde? Já obrovnu dia. Dobrý. Tak já tam přiložím ještě. Dobře, jak chceš. Jo, co to tady je, tady taky nějaká cesta dolů. Uhlou. Jo, to je tady tou ty vody, jasně, už si vzpomínám. Už si vzpomínám, tady jsem vlastně na to prozkoumával, dobrý. Co? Ne, že tady je taková cesta dolů pod vodou. Aha. Nevím, jak to teče. Já nevím, tak já se asi pomaličku přesunu k tomu, k té budoucí podvodní cestě, ne? Mhm, já si zrovna zaškrabujem to čas obrazovky. Tak bordel to mám, dobré. Okay. Tak já. Čo, jak to tady vlastně vypadá, jo? Tady jsme tenkrát řešili ten design, to taky bylo prča. Pamatuješ, jak jsme to tady řešili? To je prostě každý rok jsme přemýšleli, jak, jestli se tam hodí nebo ne. Pěkně jsme to urobili, mohli jsme lepší, ale pěkně. Jo, pěkný to je. Já nevím přesně, kde je voda, aby tady už někde na nás nevytekla blízko.
Aha, už tu, už ji mám. Máš vodu? Jo, já taky. Tak jo, zatím zahradím a vykopeme toto. Aha, ty vole! Dobrá. Nein, Schweine kaput. Čekaj, jak to tam vypadá? No, Aha. Schweine kaput to není. Je tady hodně štěrku, to není dobrý. Tak to je v prdeli potom. Tak, Valta půjde. A tady odkopu Aha, už zlenku. Mi piesok padá, tu teraz přijde aha, voda. Počkej, já to zahradím, že by se to zbytečně. Počkej, jak já jdu dovnitř. Jo, to bude ještě prdel. To jo. To bude ještě. Aha, to tu zahradím. Víš, jak to tady vypadá, to pobřeží? Je to přesně tady ten výčňák. Je to teďka přesně tady ten výčňák, jsme. O, já tu osvětlím ten spodok toho oceánu. OK, jo, to bude dobrý, ty jo. Dobře, taky, ne? Dobrý nápady. Pěkně. Pěkně, pěkně. Mohl jsem lepší, ale pěkně. Tak. Vypadá to dobře, jak to svítí? Sakra, jestli mě propad písek zase. Jdeš. Tady musím jít zastavit. Jo, tady se propadnu, čili to zastavíme takto. Ej, to vypadá dobře na toho štěrku, ty goldstony. Ale se tu sekám o ně. A, ne! Voda. Třeba. Já se tu sekám o ty goldstony. Položím a se potom na nich sekněm. Aha, už jsem na tom ostrově aj. Jo. A to je taký podmorský chrbát. Urobený. Kaj tady štvek, tady pěla ten písek zatracená práce. Hm. Další, však jo, však proč by ne, jít toho písku tady ne... Je, a to je železo. Vykopeme železko. Okej. Okay. Tady zkusím udělat nějakou stěnu. Akorát, že si nemůžu představit, bychom tady to měli stavět třeba v survival. Takhle pod tou vodou, už bychom byli dávno mrtví. Respiration. To jo, ten to jistí. No. Ok, ještě zastavíme tady tu díru. Tuhle tu díru a já si myslím, že jak takž to máme zastavený. Už tady máme takový pěkný základ pro tunel. Bych řekl. Počkej, to je v jaký úrovni tady to teďka? Teď mi tady zmátl, jak se to zastavil, to je ještě o jedno níž. Ty vole, na moody to vyzerá po ríti. Ukáž? A na bright ještě lepšie. Já mám taky bright a říkám, to vypadá dobře na tom štěrku. No akorát to bude problém, že to budou muset být schody zase hore. Takhle to už bys tak ty schody udělal v tom ostrově, ať to neděláme zbytečně složitě přes modře. No veď. A ti tady pomůžu osvítit malinko. Tak já to už iba takto. Aby to bylo toho. Tedy prdeme bylo stavno. Ale nelaguje to zatím. Zatím. Tady by... Tady je dokonce i uhlí. Tady jak máme tunel. Jo, jedno. Sakra. Tak jak to... Ten tunel asi pojede normálně rovně, nebudou tam žádný zatáčky, ne? Asi ne. Já vím, že už bych ještě tak teda udělal tady podlahu pro to. Dobré to vyzerá. Jo, jo, líbí se mi to, to je hustý, až tady budeme chodit pod tou vodou. Kam to vyjde? No, zhruba tak, jak jsem si představoval, dobrý. Ty vole, po co pozri tu, kde jsem. A kde jsi? Na to. Na ten oceán. A pozri se. Počkej, tu to je ještě tma. Tam nějak pásni, to je jedno. Zekir pole. Ukáž? No. Teraz už to je pěkné. Pěkně. Líbí se ti to? Ano. Tak to je důležitý. Ano, Mr. Golo. Víš co, jestli bereme už do ruky sklo? Já to můžeš, a můžeš tam zkusit nějakou dělat. Budeš dělat ty asi boky, ne? Nebudeš dělat ten key. No s tím key mimo, aby jsem se to ještě sral, ne? Počkej, tu to bude tak... Takže... Počkej, tu ještě bude strop, takže tu odtadě to už půjde. Já jsem to zhruba nechal pod ten kraj, no takhle.
No vodě jsem to vyměroval. To, tu máš ještě díru, tak já ti ji zadělám. Myslím, že pod vodou můžu zavět. Vypadá hodně dobře. Já tady navedu ten sandstone pod to sklo. Jak to bude vypadat? Dobře. Tak, a co teďka? Teďka stěny, čili to je sandstone a nether brick. Dáme jí říct sandstone, novou řadu. Podvodný dom. Jo, my jsme někdy mohli zkusit, jo, prostě samostatný podvodní dům. To byl ještě dom v té hore. To by se těž dalo. Však jsou co jsme našli včera na survivalu. No, tam by se dal i hrát i rovno dom. Však hrát taky máme přece v plánu. No veď. Tam by se dalo rovno hrát a i dom například taky provisající. Jo. Ze skály. Tak jo, teďka uděláme nether bricky. Do v jednom. A budu mít tady tu cestu hotovou. Ten tunel, první část tunelu. Pak za chvíli pomůžu se sklem. No, ztrobuji po jednu stranu stěny. Já jsem stále dělal stranit tu vodu a bude to pěkně. No, ještě vodu z toho vlastně dostal z toho tunelu. To bude ještě srandy kopec. To jo. Tak pojď. Očekal jsem, že ty nástroje dělají. Dobrý. Tohle je. Výborně. A do stropu by se možná dal glowstone, co ty na to? Tak můžeme, tak je to už asi jdem odvodňovat. Tak počkej, jak já to zkusím. A jestli to přece jenom nepůjde přes ty kyblíky, když už tady máme uzavřený. Tak asi nepůjde přes kyblíky, dobře. No jo, tohle chtěl zkusit. Teda to bude pěkný, to bude pěkný. Já dám zatím do stropu ty glowstony nějak, ale železo. Možná by se dal spíš jako do toho stropu hodit redstone lampy, že jak tam chceš zapojit tou vodou. No. To je ta nevýhoda. To je kusou vzduchu. To je taková, takový soup, ne? Už nemůžem. Ryb mega zekira. Rest in peace. Rest in peace. Co myslíš ty ghostony v tom stropě? Dobře to vypadá, ne? Takhle. Aha, železo. Však jsem říkal, že tam je železo. To vlastně jenom neposloucháš. Počkej, já to urobím z takého materiálu, aby jsem o tom věděl, co mám ničit. Tak je se odvodňovat. Co to chceš udělat? Zvoní. Já ti jdu pomoct. Tak aby jsem věděl, co mám ničit. Jasně. S tím pomůžu. Těž někde díra, ne? Není. Tak už to netěč. Ne. Co pak? Co se ti nám povedlo? Nič. A mi to zase zničilo, co? Možno. A tam už, no. Je to ještě dlouhý, já rozborně už moc ne. A tady taky vzduch, tady taky vzduchová bublina. Tak počkej, po tady to můžeme urobiť. A to už potom to voda nebude. Tak já jedu když tak odzadu. Jo, je to vyzerá dobré. Akože se to voda těkší, ale to je jedno. Jo, to je jedno. To jsou podmínky, s kterými se musí počítat.
Já jsem zvědavý, jak to potom bude vypadat. Aha, by se mohl robit první ten spadok, a potom se to bude bobo robit. Bravo. A teďka vypodložím jakoby celou šířku toho tunelu, že prostě bylo, vypodložím 6 boků. Musíme hovořit tak, že by... Už jsme na konci? Ne. Proč nejsme už na konci? Už to za chvíli bude, ale počkat. A potom... Počkej, já se musím tuto překopat. Raky. Ale jsem to zastavil. Pojď. Vrátím tohle. Počkej, někdo píše na Skype. A jo. Tě otravuje. Kamarád fanoušek. Jo, píše mě fanoušek. A čo píše? Čus. Copyright. Kapíruješ. Let's. Belt. Jak si ma pridá. Pojem, co hovorí čus more. Copyright. Čekaj, káru odzadu s tou vlnou. Kapíruješ. Napiš mi, jak si ma pridá. Já mu pojem, čo hovorí čus. Jak se volá? Čekej. Já ti to napíšu o chatu. Dobre. Na Skypeu. Nechci spamovat. Hej. Radšej. Bylo by dostat trošku věc žiadosti. Možno? Máš to tam. Jo, přesně takhle. Máš to? Hej, hej. Je to administrátor, jo? Tam bude mít ještě. Administrátor, hej. Studia, a ten zbytek nechci říkat. A máme to. To Bauhausově ten... Až tady ještě doděláme z podlahu. To je fakt nádhera, tyjo. Co už mu napsal? Tak. Už mi asi odpísal. Kde? Pěkný, pěkný. Sem dáme sklo. Tady se ten netherbrick nehodí. Tady naopak se ten netherbrick vezmu. Ne, voda. Co tu ničíš? Takže musel by to bylo tak trošku systematicky. Počkej, bacha, já teďka rozbiju vršek. Dýchaj své. No. A je to tam. No zmizní vodička, jedem mu větrať. Ej, ale podívej se, jak to vypadá, tyjo, to je fakt dobrý. Hej, ještě to ale třeba přirobit, jo, to se mi nepáčí. Tak. A dej to. A když se podívám i tady, jak jsi nakladil ty glowstony na to dno, do toho moře. To taky vypadá hustě. Ale co tam je za dílu? To se mi těž nepáčí. Tak. A tu to teda akurát tak to ono tak se opraví. Dobrý. Ty, fakt to vypadá dobře, ty jo. Tak. Poněc. Ještě tady to máš trošku špatně, jak já to tady předělám. Tady já vidím, to sklo vycházelo až pod to. Bacha. No, ješ, tak naplav. Co bachy tak těžký plavat proti proudu? Jakože on těba pozná, hej, ten, kdo ti napísal? Já nevím, já jsem možná, co mě na něco někdy ptal v komentářích, já jsem mu napsal, a tě napíše na Skype. No, tak... Přidal jsem mě včera, takže nevím. Keď sa pýta, že či som z studia, čo tam má na to... No. Keď ma nepoznam, tak to je... Neviem, pridal som mňa včera, takže neviem. To je jedno. Ja som napísal, že natáčam s tebou teraz, že... Ja som taký napísal, že točím s kamarádem Let's Build.
No, ty já si myslím, že to vypadá fakt hustě. A tady to sklo nebude. A, ah, bacha. Já jsem tady kouděl špatně. Tak. No, dobrý. Dobrý, to už necháme, ne? Teďka půjdeme nahoru na schody. No, hej. Čili tohle to pryč, tohle pryč. Netherbricky, sandstone. Na jiných bín, tam je voda. Ne. Ne, proč, nechaj ma. Tak to možná ještě malinko prodloužíme, ne? Ten tunel. Takže tak ještě v tom případě malinko prodloužil třeba tady do té úrovně, to už by pak mohlo být dobrý. No i tak co. Tak. Počkej, to bude voda. No tohle bude ošemetný, bacha. Nie. Ne, bacha, voda. Ne, dobrý, tak už to je zasklený. Tam jsem s touto spach. To bylo reflex. Ale počkej, tak... Kuňafik. Tu už bude asi stěna, tu by se už dalo stěnu zase. A jo, vlastně. Tak, takhle tam vždycky ještě necháme zasklenej tu vrchní řadu. Hmm, taky tam je... Počkej, jak to vypadá. Jo, dole je tohleto. Počkej. A uprostřed je takhle sandstone. Děkujem. Já bych se mi to dal preč. A, ma. Švaj na kaput. Prostě to je sandstone. Já natáčíme 20 minut a ještě čas. A další železo. What? Mě zmizlo i boky. Dobrý. Tu počkej, takhle to tu. Ještě do stejný. To s tobou vynikají zupoložený bok. Od Zekira. Ne. Zadělej to. Dobrý. Tak jo, já tady dodělám podlahu, určitě podlahu. Pěkně. Jo, a tady už bych to někde tady v těch místech zvedal, ne, potom? Počkať, já to urobím tak, že to bude... Ale to tu. Jasně, přesně pod tím, chápu. Když se zase tam naskládal jenom tak, jo, ty ghoststony do toho stropu, jsem prostě dělal podle toho, jak byla tma. Já to fakt vypadá dobře, jak se naskládá na to dne, jak to pěkně svítí. Fakt je dobrý. Tam máme vlastně jo, tam máme zase redstone lampy v tunelu už potom. Čili třeba tu by jsem dal redstone lampu a naproti. Aha, ach, tak tam asi redstone lampa nebude, no. Ale bude. A já to zakopat. No, můžeš to počkat. Ještě si zoberem něco pevné, hojnu, ne, počkej. Je tam třeba šutr, ta jedno, no třeba. Je to, a to vlastně bude vidno. Počkej, pojďme točit. Počkej, co? Počkej, to zničím. Pokaděl to vedě. Zekir, pohle. Tak, jedna redstone lampa. Druhá redstone lampa. Můžete vidět velrybu z rodu Zekirovcov. Velrybu z rodu Zekirovcov, no to snad ne. To snad ne. Jo, tady byl hodně ošemetný ještě ten strop potom. Já to tu ještě pěkně doosvětlím. OK. Just because we can. Just because we can. To od kterého se. Jasně. Don't jump, don't jump. Ne, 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 voda, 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 no, dole. Táhni, táhni. No. Vždy má problémy ten člověk, vidíte ho. To bylo ještě hodně ošemetný tady. Aha. A to tady takhle zadělám. Tak a jakli. Já jsem se jenom osmul tu mikrofonu, alebo? OK. Slyšel jsem tam něco, ale dobrý. To je jedno. Je mi jasné, že teda spolka lidí, co to pozera, si to zastaví, dá víc vás a vy to pačuje, heže. Prasací. No to nebude, to bylo normálně. Provizorní stavba, takže to znamená tor. Počkej, někde už bude vlastně to, co? Se za chvilku tě vypartněm. Klidně. Já jsem tady teďka tady se snažím něco vyrobit. Tak.
A chvilku asi budeme končit, už máme asi nahráno třeba 20 minut. Tak. Že já si myslím, že to tady tak ještě doděláme. Takže si hud plaveš? Chci si pát? No, prostě ne, s tím jde, ale to je jedno. A, no, běž tady. Takže už teďka snažím udělat takový mezipatro, protože tady poblíž je voda, čili tady potom povede schodiště doprava. Nie, počkaj, voda, faka mala kaba. Afganistan. Tak jsem hodně dlouho neslyšel. Tak jsem zvědavý tady, jak vyřešíš ten strop. Tady ten kousíček. Víš, proč je tady ta voda? Jaký? Tady dole. Nechám na tobě tady ten kousíček. Je tady na tím štěrk. Já už jsem. Co? Tak já už udělal schodiště nahoru. Počkej, tady bude... Tohle. Tady to opět prokopeme. Další železo jsem tady našel. Je to železo nějak moc. Tady to nějaký železný sít asi. Železný. Tak, když jsem ještě tak... Kolikrát železo jsme zkášli, dokonce i kou tady je. A já už tady vidím sandstone, čili možná za chvilku budu nahoře. A není až tak vysoký to schodiště. Co znamená, že je vyšší. Tak. Já už to mám vyřešené. Jo. Protože ono se mi tam nepáčí. A, co tady propadá písek. Tak prosím, že tam není voda, výborně. To asi není srandu, zrovna toto je zírka, no do fako. No čo? Ne, pojď se podívat. Po tom schodišti nahoru. Já to tu vyřešit musím. Počkej, víš co naštve? Jediný jezírko na celém ostrově a já se zrovna prokopu těsně vedle něj. Hej, to vypadá ze zhora, já jsem teďka nad tím, nad tebou, vidíš mě? Počkej, ne. Já se tu ještě hrajem s tímto. Takže... Nad tebou jsem. Počkej. Já to musím doriešiť. Okay. Vidím, jak tam teďka kopeš. Ty tam máš ve stropě díru. Pěkně. Teď tě mám hodně vody. Zase děláš ve stropě díru? Proč děláš ve stropě díru? Protože to chcem robit pěkně. A už jsi zadělal tu díru. Já tě vidím teďka, já tě sleduju pomocí kontrol. Taký spektátor. Vidíš mě? Jsem teďka nad tebou. No dobré, už jdem. A pojď zpěvat tě tady tou dírou, co jsem vykopal. Řekni, mě naštve to. Jediný jezero na svém ostrově. Ne, píšek mě tam nedávej, spadne mě to tam. Tak já budem dobrý, já dám ti tam stone. Díky. Juhu, to je to nějak svítí. A už nás svítí. A voda, tady je to. A tu. No pak zase písek. Tu vodu jsem ti uskoroval celou to. Tak už to není voda. Díky. Já už jsem se vykopal. Zekir jde, Zekir nám tady umře. Čili já tady odkopu ještě tady to zvětším. Já to musím malinko zvětšit, aby byl manévrovací prostor. Tak. Já se vrátím do tej. Ještě tu jedno. Potom, aha, už to však už to ničím. Já mám teďka provizorní. A musíš tady dělat ty díry. Dobrý. Já ti pomoc s designem. Jo. Bože, nie je za mnou počuté oka. Jo, počkej, tady není. Tady už je ten žlutej. Čo to robí sa chovadiny? Já jsem se spát, pane bože. Uf, a to jim stává zase, on nemilej problém a to jsou schody. Čo?
To se lehko vyřeší. A mě měl být nedroblik teďka. Já trošku jinak, ale to je jedno. A i potom budou schody, a tady někde bude maják, tady na té trávě. Představu, ne, tady bude maják, tady to je přímo pro ten maják udělaný. Zatím to zkusím malinko zarovnat. Ježišmarja, kam jsem se zase propadl. Nepřepadává nikde. No já jsem tady teďka někde zapadl. Tak a tady bude ten maják. Jo, to bude dobrý. Tady jak se teďka udělá takový tvar. Tady bude maják. Už to mám přímo před očima, jak to tady bude vypadat. Mhm, já už mám ty schody. Jo? Tak já ti. Počkej, ještě ty stone, ty stairs. A my jsme to vlastně robili. Takto. A to oni potom byli, myslím, i nahoře ty schody ještě. Tak ho počkej, to bude. A, uvidíme. Ještě mám žlutý. Z čeho tam máme stropy? Tam máme strop z toho do žlutýho, co? Sandstone. Počkej, tady ještě vlastně bude jedno vejš, ne strop. Ne, je voda. Uvní. Jako se ti páči? Jako jsem to tu vyřešil? Počkej, teď nemám problém s vodou. Dobře ty, dobře ty. Nebo nevím, či tak to, když to dám, no tak jako... Já však v pohodě. Počkej, daj to. Počkej, tak to dám rovno, tak to ne. Jde to mě ti dať? Srubíš prdel. Tak. To pak. No. Však za to. Jsem se zlákal. Počkej, já tu, jsem za to proto. Tak. Tak a teraz tu urobím osvetlenie. Takže no, to dáme. No. Nie. Nie ja to už tady dělám strop, takže... Ale tady poteče voda, jasně. Jak typický. Ako neočakávané. No. Jsou youtuberi ujmináti? Ne. Čemu nechceš? A, řekl jsi zase vypnul mikrofon. Co se tam zase děje? No nic. Tak, když se tam nic nedělal, tak se vypíváš mikrofon. Aha, to mi to nevím, kde. Jsem nevychytal. Jsem posral. Tak, já mám hotový strop, aha. Ještě, že bychom tomu jedno zvětšili, ten vršek. Zvětšuj, co chceš. Jej, tak to je teďka hrozně malý už. Co to ještě o jedno zvětšíme. Teraz máte vtip roka z toho, co jsem pojedal však. Proč? O ne, tak čo? To tak jo. Robí, že dá čo povieš, že potom to z toho je vtip roka, more. No. Ani nevím, jak to vzniklo, kdo to vymyslel. Tak jaký te piju. Si jo. Ale ty schody jsou kde? A jo, to tady. Jsem někdo já dokonce, takže to musel být pořádný debil. No. No, ale jsem to chtěl dělat taky. Počkej, takhle ne. Nevíš. Ačkej, my to vlastně máme stočený, viď? Nevíš to. Ale vím. Jo, ale... nevíš, neklam. Co to je, proč ten schod nechci natočit, já chci. No, konečně. No, tak to musíš mít na hornou stranu buku. Jo, tady to se mi tady nelíbí, ten přechod. Hm? Pěkný, pěkný. Jo, to vypadá pěkně. A tady pro zarovnání si dáme písek. Písaček, jdeme se hrát. Na ty schody. Pojď se hrát. OK. Jú, písek. Pozri. Pozri. Chcem vedírko. Aha. Vedírko. Tu mám další, tu máš lopatičku.
co ty nepřijdeš. A pej, tady bychom právě udělal potom ten maják. Tady bych jsem to tak trošku zarovnal nahoře. Ale tady na tom bych jsem postavil maják. Ne, co to ničíš? Ne, to musí být pěkné. Fuj. Já jsem si dal takovou práci, ale mi to zase zničíš. Jo. Tady nemám vlastní možnosti kreativního myšlení. To postav si maják a budeš mít dost. A ty klidně ten maják postavím. Já už taky mám nějaký nápad, jak by to mohlo vypadat. Ne, ty to zkazíš. Tak já mi to zkazím. Já tu nahradím to s pěskem. Já tady teďka dodělám ještě nějaký ty písky. Tekutý písky. Hej, ale to musí kořmi uhazit do... Jak jsem povedal. Nechceš být prostý? Mhm. No prosím, hned to vypájí ten písek. Musíme si zachovat nějakou tu sledovanost. Nějak... No tak já si myslím, že při těch našich parkour mapách... Si myslím, že by to u nějakýho let's buildu vůbec nevadilo. Čekaj, já potřebuji teďka vás tom briky. No, hlavně briky to mají. Ježíš, on to ještě nemá ani podlahu udělanou, já už myslím, že to máš hotový. Ticho. Ještě nemáš podlahu dole. Já jdem robit tu podlahu hore. Na prdele, kde jsou ty hovadiny. Prostě tě, až ty to uděláš, tak já už to mám. No, musíme si zachovat design, ty digdily na digdily. Pozor, pozor. Čo to jsou nové, tu jsou nejedné. Musíme zachovat kvalitu našeho videa. Musíme být prostý. A tuto by som to, ne. Ne, pozor. A co s ním se děláš? Tak to. Tady udělá podlahu dolů. Radši. Radši, no. Počkej, ty máš nějaký uši ty schody. Nemám. Ale máš, tady to máš dole uši. Nemám. Ale má. Nemám. Máš, jak se pojď podívat. Nemám, ty to mě určitě teraz ničil. Ale neničil se potom podívat. Já jsem ani rychle nic nedával. No, já jsem rychlejší. Si o tom nezapomeň napsat první. Takže, Vicky tady mě udělá podlahu, ale vykašlal se na to. Takže to zase zůstalo na mě. Ticho tam vzadu. Já ticho tam vzadu. Ticho tam nahoře. Ticho tam dole. Mrtvoj nehovoria. Tak, a je to hotový. No, co tady mám udělat? No já už mám tu schody. No, já už tady mám podlahu i schody. Já už tady mám podlahu i schody. Super. Počkej, tady by mělo být ještě tady to. This is good shit. Good shit. Tam good shit, prosím tě. Ne cheat shit. Počkej, ne, takhle ne. Možná tady... Já už jdem radši proč. No, běž. Běž se nám dělat maják. Ty dá maják, more. To je kvalitná robota cigánská. Tě to vypadá dobře. Už tady to se mi tady moc nelíbí. Jsi neviděl také ještě. Jsi neviděl. Co si zase stěžuješ furt? Má furt nějaký problém, má furt nějaký problém ten člověk. Ještě si vypne mikrofon. Já se potřebuji dostat nahoru. Udělám jednoduše, já to tady říkal, zkusím mám nikoho vymyslet. Pokud se zatím nekouká. No tohle se mi tady to nelíbí. Čekám, on to je vlastně... Ježiš, ona tam dám písek místo. On to je vůbec žlutý, jak něco tam má. Mě to plete. To je vlastně nic. Jaký máš to tady špatně? Tady má být tohle to. Dobře, jsem tu. OK. Já se tady chybu ještě, tak jsem díl opravil. Ale ti tam chybu. Potom se mrkni na video. Tak jo. Že Elzekr se nikdy nemýlí. Počkej. Co tady zase zkouší zasko, co to tu zase je? Nic, nerozbíjaj, aha.
Kdo by tam něco píšel? Ty.